Super, takže zítra pojedu za babičkou vlakem v 15.45. To všechno určitě krásně stihnu. Kurňa, co si mám vzít za kalhoty, když to všecko furt jenom padá? A co si sebou vůbec mám vzít? Repa, sluchátka, ponožky, trenky, podprsenku, ne. Je tam zima, mám si vzít čepici. A mám si vzít foťák. A mám si vzít ten dobrý film. A mám si vzít noťas. Seru na to, vemu si klíče, mobil, kalhoty a jdu. Jo, a ještě peněženku bych si mohl vzít. Yeah.